Vážení a milí posluchači, krásný dobrý večer u, řekněme, pravidelných zpráv studia Berlín Svobodného rádia. Dnešní zprávy budou trošičku netradiční, protože jsem se rozhodl vzhledem ke svátku a vzhledem k době, kdyby měla vládnout pohoda, trošičku ty naše zprávy odlehčit. Proto dnes sice zprávy mít budeme, ale jak říkám, budou netradiční, protože je budu společně vysílat se zpěvačkou, herečkou a mojí skvělou kamarádkou Janičkou Hruškovou. Jani, vítám tě ve vysílání, ahoj, ahoj. Ahoj, dobrý večer všichni. A jsem moc rád, Jani, že jsi přijala moje pozvání do, řekněme takhle, aspoň po Skypeu, do studia k vysílání. A než se dostaneme ke zprávám, tak se tě zeptám, jak se máš. Mám se předvánočně, protože narodil se Kristus Pán, veselme se, z růže kvítek vykvet nám, radujme se. A oni nám ty Vánoce chtějí vzít a my si je právě nesmíme nechat vzít, proto zpívám koledy tady se sborem a budu taky určitě zpívat na půlnoční v našem kostele. Takže doufám, že ta tradice Vánoc nám zůstane. No tak to je krásný. Mně se hrozně líbí, že spousta Čechů, když jim česká vláda zakázala nebo zrušila ty vánoční trhy, že se vydali na trhy a to masově do Polska. Já jsem taktéž minulý víkend byl v Polsku na vánočních trzích. Opravdu jsou krásný, to se nedá vůbec alespoň tady s Německem srovnávat. Je tam naprosto krásná atmosféra, lidé jsou příjemní, je to opravdu jak normální svět, člověk tam... Tak oni jsou věřící, rozumíš? Ano. Tak oni si na ty tradice dají. Ano. Oni jsou na to, no. Já jsem četl spoustu komentářů, se kterými naprosto souhlasím. Ta dnešní doba a ti tvůrci politik, jak se dneska politikům říká, oni se snaží už několik let postupně takový ty naše hodnoty, hlavně teda ty křesťanský, pošlapat a zničit. A hodně lidí právě psalo do komentářů, že si tyhle ty hodnoty, jako jsou Vánoce a vůbec jako křesťanství prostě vzít nenechají. A to psali i lidé, kteří jsou nevěřící, což se mi hodně líbilo. Takže já jsem rád, že ti lidé si tu cestu našli a že v podstatě ty jejich příspěvky na těch sociálních sítích jsou velice pozitivní a že z toho mají radost. No, protože lidé potřebují vidět světlo v tunelu. A Ježíšek přece jenom i pro ty nevěřící něco znamená, takže ať člověk věří nebo nevěří, ty Vánoce prostě vždycky pro nás něco znamenaly a alespoň ta rodina, že se sejde a takže je to... Vánoce jsou vlastně svátky rodiny, protože vlastně že jo, Josef a Marie to byla rodina, i když teda jeho otec byl Bůh a Josef byl otčím a já jsem, když jsem na to teďka přišla, tak to všude hlásám, aby ta naše mládež věděla, že vlastně Josef byl otčím a matka prostě Marie neposkvrněné početí a je to krásný, je to krásná pohádka. Mm-hmm, tak to jsi řekla moc hezky. A já doufám, že lidé budou mít ty Vánoce pěkné, příjemné a klidné. A já si myslím, víš co, že musí oni přestat poslouchat zprávy, rádio, já hodně poslouchám inforádio, to musíte prostě absolutně vypnout televizní noviny, rádia, neposlouchat to. Já to třeba zapnu na 3 vteřiny, okamžitě tam na mě vyskočí covid, vypínám a teďka jsem, představ si, objevila rádio, jmenuje se to Rádio Dechovka,
Je to hrozný. Hrajou tam opravdu dechovku, nemají vůbec zprávy, vůbec tam nemají zprávy, občas nějakou reklamu přiblblou. Já ty zprávy prostě už neberu, nejde to, už to nejde. A na Facebooku a na těchto sociálních sítích se člověk informuje a po 15 minutách si říká, to je moc, prostě to člověk opravdu musí vypnout, ale jako cíleně se tomu vyhýbat, protože jinak to člověka zahltí a takže v tomto čase se snažit tento jed do sebe nedostávat přes ta média, protože oni nám lžou od rána furt pryč, takže nenechat si nic nalhávat a snažit se, ono se to těžko řekne, se naladit prostě na takovou krásnou notu, ale to právě jedině díky tomu, že přestane člověk poslouchat ta média, mass média. No, já mám teda bohužel smutnou zprávu, ale ano. Aspoň se to zkusím, budeme snažit odlehčit nějakým způsobem posluchačům. Tak ty jsi tady od toho, abys vlastně šířil noviny, protože nesem vám noviny, poslouchejte. Zdenda vám nese noviny z Deutschland krajiny. Tak, z Deutschland krajiny a ty noviny ale bohužel nejsou tak hezký, jak ty mluvíš, protože... Tak si hezký uděláme, no. Protože samozřejmě... Nás po těch, doufám, že pro většinu lidí pěkných svátečních časech čekají velmi nepříjemné věci. A proto jsem taky rád, že jsi se mnou dneska i ty v tom vysílání, že v tom poselství těch špatných zpráv nejsem sám. Začněme první zprávou. Všechny zprávy jsou tedy z Německa, ještě doplním, protože ty jsi ani v Německu taky žila dlouhodobě, o tobě se to ví, takže ty máš ten, řekněme, přehled a víš, jak to v Německu funguje, takže si myslím, že to budeš velice, řekněme, fundovaně moc okomentovat. Včera jsem sledoval televizní zprávy na veřejnoprávní německé televizní stanici ARD, kde německý kancléř Olaf Scholz promlouval k národu a řekl následující. Chápu lidi, kteří jsou již otráveni z toho, když z médií slyší koronavirus, pandemie, očkování. A já je chápu. Ale, teď přijde to ale. Nemůžeme před tím zavírat oči. Tak, a teď vysvětlím, před čím zavírat oči. Spolková vláda a vlády spolkových zemí, tedy zemské vlády, měly včera opět jednání, na kterém se domlouvali na dalších postupech týkající se boje proti pandemii a samozřejmě ústředním tématem byl nový mutant Omikron. A dohodli se na tom, že od 28. prosince, tedy i hned po Vánocích, zavedou lockdown. Takže vlastně ty zprávy, které já jsem měl v těch posledních, řekněme, týdnech, kdy jsem hovořil o tom, že ta prognóza zavedení lockdownu nejpozději na začátku ledna je v podstatě správná a lockdowny nás čekají a neminou, tak nyní už se začínají samozřejmě zavádět. Jako první je zavedlo, tuším, před 4 dny Holandsko, tam je celoplošný lockdown, zavřeli se tam
veškeré restaurace, sportovní akce jsou bez přítomnosti diváků, zrušily se tam samozřejmě bary, diskotéky, no celý ten sociální život. Oni to život. Chtějí zničit, ano. Úplně, oni nechtějí, aby se lidé stýkali, aby si řekli, helejte, víš, co je hrozný, protože když se lidi budou stýkat, oni si řeknou, počkej, helej, to přece je nesmysl. Oni nechtějí, abychom se stýkali, proto jsou ty lockdowny, ne aby nás uzdravili, oni nemyslí na naše zdraví, oni jenom se bojí, že my se řekneme mezi sebou, že to jsou strašný svině a hajzly, tohle to přece si nemůžeme nechat líbit a to oni nechtějí. Ano, já jenom doplním tuto zprávu, protože je celkem obsáhlá a trošku detailně si ji rozebereme. Protože tedy ty zemské vlády a spolková vláda se dohodly na tvrdších koronavirových nařízeních, a to tedy od 28. prosince. Přes Vánoce ale tedy laskavě ponechali v uvozovkách pouze ta stávající pravidla. Dále Robert Koch Institut, o kterém občas informuje i Česká televize, což je logické, protože česká vláda, alespoň ta Babišová, v podstatě přejímala doporučení právě tohoto německého institutu, tak ten nařídil, nebo ten doporučil vládě spolkové ještě tvrdší opatření, než co se mají zavést. Respektive Robert Koch Institut doporučil už ten lockdown zavést i přes Vánoce. No a co je na tom nejtragikomičtější, je skutečnost, že ta nová nařízení se budou týkat i očkovaných lidí. Takže tečka se ani v Německu pro očkované lidi nekoná. A to je pro nás taková malilinkatá satisfakce, ale opravdu jenom malá. Je to tragédie. Je to tragédie, protože já vím, a ty to víš taky určitě, že spousta lidí se nechalo naočkovat nebo navakcinovat jenom z toho důvodu, aby je v uvozovkách nikdo nebuzeroval a aby mohli normálně žít a fungovat. Ne kvůli tomu, že by měli strach o své zdraví nebo o svůj život. A právě tito lidé jsou opět, řekněme, se stali opět oběťmi tohoto, řekněme, covidového šílenství. Tak, co se týče... Ale já doufám, že oni to poznají, že teď mohou prozřít, protože přece tohle to musí otevřít oči i slepci. Tahle ta situace. Jako mělo by. Já doufám. Mělo by, protože... Samozřejmě tohleto už je nejen do očí bíjící, ale tohleto už je vyslovený výsměch. My se k tomu dostaneme dál, až se budeme bavit o vakcínách. V Německu tedy od toho 28. prosince vstupují v platnost tato následující nařízení. Soukromé schůzky jsou omezeny na maximálně 10 lidí, kde se ale nezapočítávají děti do 14 let. To znamená návštěvy a podobně, když se lidi budou chtít scházet, tak maximálně 10 lidí. Kluby a diskotéky zůstanou do odvolání uzavřeny. Takový ty velký veřejný akce, například fotbalový utkání, mohou probíhat bez účasti diváků. A samozřejmě, že prodej pyrotechniky na Silvestra se zakazuje. Což tady v Berlíně je třeba úplně jedno, to musím doplnit,
protože už to bylo i v televizi, tak to zase trošku odlehčíme teďkom. Tady i v německé televizi byly reportáže, kdy lidi hlavně z Berlína masově jezdí nakupovat pyrotechniku, samozřejmě tak jako každý rok do nedalekého Polska. Takže tam se tahá ta pyrotechnika samozřejmě ve velkém. Ono i toto je zakázané, ale to není teďkon. Ono je to zakázané dlouhodobě, ale lidi to stejně dělají, protože prostě tu pyrotechniku chtějí. Takže tahle ta nová pravidla platí. Co nám z toho vyplývá? Že se hlavně a zejména ruší nebo zakazuje opět podnikatelům podnikat. No a to jsou ale teda i kulturní akce teda, že jo? Všechno, ano, všechno. Čili zase zpěváci utnou, ale kdo jim bude platit, prosím tě, ty nějaký ty reparace? Přece, když nemůžeš vystupovat, přece nemůžeš najednou být žebrákem na ulici, já nevím, tohle to je strašný, to je psycho, to je normálně psycho. Ale víš co, ještě jenom chci dodat, že teďka bude spousta lidí říkat, no Německo to je jenom v Německu, nás to nezajímá, všechno, bohužel, všechno, co se dělo v Německu nebo v Americe, v Austrálii, přichází sem, oni tam mají ty koncentrační tábory, to pravděpodobně přijde taky sem, tenhle ten lockdown přijde taky sem, no jsme tam, kde jsme, je to horor. Ježíši Kriste. Je to horor, lidé samozřejmě za ty dva roky, téměř dva roky, co tady tenhle koronacirkus máme, tak neprozřeli, oni prostě si nevšimli, že žádný přeplnění nemocnic nedošlo, že žádný mrazáky na ulicích nemáme, že se masově neumírá, že žádní doktoři nelítají po ulicích, kde by ošetřovali prostě masy lidí umírajících. Jo. Prostě nic takového se nekonalo, nekoná, ale a pozor. Oni to potřebují, tak to musí prostě zinscenovat. Já se obávám toho, že do budoucna se i toto může ale klidně stát, ale ne kvůli koronaviru, ale kvůli tomu, že vlády a politici naprosto radikálním způsobem v podstatě likvidují celé zdravotní systémy. Oni ne, že pomáhají těm zdravotním systémům, oni ten zdravotní systém totálně likvidují. A nejhorší na tom je to, že oni zlikvidovali tu nejzákladnější zdravotní péči. Přístup lidí ke svým lékařům. V jaký době to žijeme a jaký dopady může mít situace, kdy lékař svoje pacienty léčí po telefonu. Kam jsme se to pro boha dostali? Určitě desítky mrtvých už. 100%, to si buď jistý. Já se obávám, že k té vytíženosti vyšší těch nemocnic, která teďkon je dochází, já jsem o tom přesvědčený, že k ní dochází právě kvůli tomu, že těm lidem se ta první pomoc nedostane, že se nedostanou ke svým lékům, že se nedostanou k tomu odbornému vyšetření, že prostě zůstanou doma bez pomoci jenom s paralenem nebo brufenem. Ano, ale to je 100% pravda, protože to už prohlásil ředitel motolské nemocnice. No. On už to říkal, my bychom ty pacienty tady nemuseli mít, kdyby jim lékaři dávali ty správné léky hnedka první 2-3 dny, takže to je potvrzené od odborníka, od ředitele motolské nemocnice, tak to není žádná domněnka, to je fakt. Tragédie. Tak a my, abychom se trošičku dostali dál, tak jenom ještě k tomu Robert Koch institutu, tak ten samozřejmě, jak jsem říkal, v Německu doporučil, aby Němci teda ten lockdown měli již během Vánoc a nadále doporučili tedy to snížení těch kontaktů lidí, maximální opatření proti tedy šíření té infekce,
maximální rychlost očkování, maximálně omezit cestování a podobně. K tomuhle tomu se samozřejmě vláda nerozhodla, ani ty zemské vlády se k tomu nerozhodly, což se ale nelíbí novému německému ministrovi zdravotnictví Karlu Lauterbachovi, kterého známe z předchozích let jako toho největšího propagátora nejhorších, nejhororovějších scénářů vývoje pandemie. Ještě za zmínku možná patří, že právě Lauterbach je podle médií nejoblíbenější politik, protože prosazuje ty nejpřísnější opatření. A pokud tomu tak skutečně je, tak to opravdu značí jednu jedinou věc, a to tu, že Němci se prostě nezměnili a nikdy se nezmění. Nezmění, tak. Ale navíc média lžou. Tak. Absolutně 100%. Jo. Já doufám, že přece jenom Němci jsou jakoby kulturní národ a ta psychologie tohodle toho dění, kdy lidé vykonávají malinké příkazy a potom všechno to ve finále vedlo ke zničení 6 milionů židů, to tady máme teďka taky, všichni v té mozaice vykonávají svůj malý úkol, ne velké úkoly, každý má malinký, takže on nevidí, jaký veliký puzzle, na jakém velkém puzzlu on má vlastně zásluhu, ve finále to zabije miliony lidí, ale oni potom řeknou, ale teď já jsem jenom tady napsal, že nebudu to, ať mi nechodějí do ordinace, já jsem přece jenom očkovala, já jsem přece jenom, každý má svou funkci a každý, kdo se na tomhletom podílí, na té hruze, i ta média, která se na tom podílí, protože ty mají na tom obrovský podíl, na tom strachu, na té nenávisti, kterou oni rozdmíchávají, tak já nevím, kde to skončí, ale chci říct, že teda doufám, že Němci nejsou tak úplně mimo, to přece není možné, aby to lidstvo, protože oni sebou splachujou všechny, ale kdyby to bylo jenom v Německu, ale ono to je přece i v Austrálii, Amerika, Kanada, to je absolutně stejná situace, to není nic, že by to bylo v Německu nebo u nás něco výjimečného. Když se podívej na Holandsko, všichni jsou úplně, mně to přijde jako nějaká psychóza, oni jsou to pravděpodobně všechno sociopati, psychopati, protože to není možný, jo? A psychopat dává úkol tamhle tomu jednomu, no vy jenom tam rozvezete ty vakcíny, vy je jenom zpropagujete ty vakcíny, každý má, prostě každý, kdo se na tom podílí, to je hrozná mašinerie, strašlivá mašinerie, úplně stejná jako v likvidaci tenkrát za druhé světové války. Jenomže bohužel i tenkrát za té druhé světové války většina podporovala vlastně ty hrůzy a ty následky ale ignorovala. Jo? A fakta ignorovala. Což dneska, alespoň v případě Němců, teda je to úplně naprosto stejný. Ano. Jo? A to je na tomto hrůzný. Takže u nás je to stejný, to vůbec nejsme jiní než Němci, nebo Američani, nebo támhleti. My jsme, to jedině Poláci, mi přijde, že trošičku zvedají hlavu a možná nevím, jak je na tom Maďarsko, ale Poláci už jenom tím, že řekli, tak my ty trhy mít budeme. My prostě si zatím stojí a teďka chtějí kvůli možná tomu Green Dealu jako říct, my to platit nebudem, ten, kdo si to tak, ať si to zaplatí. Doufám, že ve finále někdo tu
Evropskou unii rozbije, protože to takhle nejde dál, protože ten strach, který už jenom při téhletý debatě, kolik strachu to v lidech vyvolá, to, že vlastně ježišmarja, zase další lockdown, přijde to k nám, budu mít práci, přijdu po hospodu, budu moc hrát pro děti, jako například já, budu moc jít do domova důchodců, zaspívat jim tam, zase budou umírat důchodci sami, opuštěný, srdcervoucí scény. Takže ten strach z té budoucnosti je hrozný. Člověk má deprese z minulosti a strach z budoucnosti. Já si to teda snažím nepřipouštět, ale když se člověk na tu realitu podívá, tak jako to není legrace, to ti teda řeknu. To není legrace, ale já mám tady velkou naději na to, že se tohleto tlakem veřejnosti snad brzo změní a rozpadne. To já taky doufám. Protože tady hraje roli jeden důležitý fakt. A to je ten, že právě jak jsem na začátku říkal, že spousta lidí se nechala očkovat jenom z toho důvodu, aby měli tak říkajíc klid, tak tito lidé si samozřejmě mysleli, nebo většina z nich si myslela, že když se teda nechají ovakcinovat tímhletím úžasným, naprosto, teď to myslím ironicky, funkčním preparátem nebo preparátama, takže budou mít klid a všechno se vrátí do starých kolejí. To si mysleli určitě všichni, 100%. 100% lidí si to myslelo, protože jinak by nemohl být někdo takovej blbeček, aby si to nechal píchnout, kdyby pochyboval o tom, že nebude mít klid. Oni to dělali jenom, aby měli klid. Tak většina určitě. Jenomže tihleti lidi už toho začínají mít taky plný zuby. Protože ani po dvojitým očkování se žádná tečka nekoná a konat se ani nebude. Teďkon přichází třetí očkování a někde v dalších zemích, například jako v Izraeli, přichází čtvrtý očkování. A pozor, ten Izrael je dobrý příklad, protože potom, co tam proběhlo to masivní, opravdu obrovský to první a druhý očkování, kdy opravdu drtivá většina Izraelců si tu vakcínu nechala píchnout a šla vlastně na ní, tak to třetí očkování už tak úspěšné nebylo. Tam je to nějak tuším kolem 47% lidí, kteří si tu třetí dávku vlastně nechali píchnout a ten zbytek těch dvakrát naočkovaných lidí už to nechce. Proč? Protože ztratili důvěru v ten systém, ztratili důvěru zejména v ty vakcíny, protože by jim bylo celou dobu říkáno nebo předkládáno, že dvě dávky a dost a jsou zachráněni. Teďkon mají třetí dávku a najednou jim tam jde už i čtvrtá dávka. A co je na tom nejlepší, nebo takový, řekněme, nejvýraznější, že u těch takzvaných naočkovaných odmítačů těch vakcín, tak jsou to zejména a především mladí lidé, protože ti už toho mají plný zuby. Ti jsou frustrovaní z toho, že dělají všechno, co jim ten režim nakáže, ale že v podstatě žádná změna není. A jak víme, tak mladí lidé jsou mnohem, řekněme, citlivější než třeba ročníky, jako seš ty nebo já. A oni chtějí žít. Oni nechtějí přežívat, oni chtějí žít. A proto u nich ta skepse je tak vysoká a proto už jim lidově řečeno na ty třetí a čtvrtý dávky prostě kašlou. Ale u nás se přece taky mluvilo udělej tečku. Ano. Udělejme tečky. Takže taky byla jenom jedna. Teďka druhá, třetí a já doufám, že se v Izraeli teda pravděpodobně ukázalo, jaké vedlejší účinky ta vakcína má.
Takže proto si to lidi doslechli mezi sebou, si to řekli, že podívej, tamhle ta má problém, tenhle ten umřel po druhé vakcíně. Já jsem taky slyšela spoustu takových věcí už tady u nás v českých zemích, kdy otec při večeři po druhé vakcíně, druhý den, prostě mrtvej. 40-letý chlap. Jo, a to mi říkají lidi, který já znám, takže to není žádný nějaký jedna paní povídala. Takže to jsou opravdu lidi, kteří tu byli a žili s náma. A teďka spousta lidí prý už české zdravotnictví zažalovalo, já nevím, jich asi jenom 22 dohromady těch lidí, co žalovalo. Samozřejmě bude těžké prokázat, že teda to způsobila vakcína, takže doufám, že se prostě mezi lidma pomalu rozkřikne, co to teda za shit ta vakcína je, a že budeme držet a že teda tohle už přece ne, jako vrchol, jako botať potať. Ano, máš pravdu, já s tebou v tomhle s tom souhlasím. Já doufám, že ty lidi opravdu minimálně přes tuhle tu zimu už většina z nich opravdu prozře a opravdu už řekne a dost. Tohle prostě nefunguje, děláte z nás tady blbce a my už vám na to hlábeme. A kdyby jenom blbce, ale oni z nás dělají pokusný králíky. To je horor. Zadarmo my jim obětujeme životy. Tady jde o život. Za komoušů nešlo o život. Jo, to byla, za komoušů to byl tady ráj na zemi, ale teď to je normálně za A nezaměstnanost, za B likvidace teďka teda těch, že jo, těch podnikatelů. No ale jde i o život a oni to chtějí narvat i do těhotných žen, do dětí od 5 let, pravděpodobně potom už i do menších lidí, takže dětí teda. Takže opravdu jde o životy, ale ty lidi si to vůbec neuvědomují, protože mně je dobře, mně nic není, já mám druhou dávku a nic mi není, ale on, jeho nezajímá, že tamhle v druhé vesnici někdo na to zařval. Takových 15% lidí má na to jako nežádoucí účinky. A těch 85% lidí zbývajících, mně se to netýká. Hrozný. Je to jako neuvěřitelný. Ty lidi ztratili absolutní empatii, nemají empatii. Je to samý biznis, jenom já musím do práce, tak honem, dejte mi tu vakcínu, abych mohl jít makat do práce. Samo já to chápu, ale jako odsaď pocaď. Fakt je strašný. Je to přesně tak. A já hned navážu další šílenou zprávou, která se... Ještě šílenější, ano, ještě, no protože samozřejmě včera se předvedla Evropská komise a Evropská komise rozhodla o tom, že evropský očkovací průkazy bez posilovacích dávek vakcinačních budou v budoucnu platit jen 9 měsíců. No, vidíš to, no. Aha. Je to tedy rozhodnutí Evropské komise, které vstoupí v platnost 1. února, ale pozor, se zpětnou platností. Takže vlastně se budou započítávat ty předchozí očkování. Znamená to, že těch 9 měsíců je ještě rozdělený na 2 části, protože po tomhletom vakcinování, po té poslední vakcíně, kterou tedy člověk obdrží, tak jede 6 měsíců, kdy by se podle tedy Evropské komise měl po uplynutí těch 6 měsíců ten člověk nechat znovu převakcinovat. Ale jsou tam dány ještě další 3 měsíce, v rámci kterých se prodlužuje platnost toho očkovacího průkazu, protože milostivě byla Evropská komise k těm lidem opravdu tak milostivá, že jim přidala ty 3 měsíce na to, aby měli čas si pro tu injekci zajít nebo zajet. Takže v podstatě je to
není to nic jiného než další nátlak a dá se to už označit za povinný očkování. Protože tomuhle tomu přeočkovávání nebo převakcinovávání v takhle krátkých časových rozestupek může spoustu lidí donutit k tomu, aby tý vakcinační mašinérii samozřejmě podlehli. Proto já doufám, že ta skepse vůči vůbec nejenom těm vakcínám, ale i tomuhle tomu celému politickému systému u těch nenaočkovaných lidí stoupne natolik, že se proti tomu postaví a v podstatě, že už většina lidí bouchne do stolu a řekne a dost. Prostě no. Takhle už dál ne. A víš, co je potom zajímavé, oni totiž lidi pořád srovnávají to očkování za komoušů a teď. Ale musí jim přeci dojít, že tenkrát dostal jedno očkování proti teda obrně, ale ne, že za půl roku další a každýho půl roku, jo. Hmm. Takže oni srovnávají hrušky s jabkama, takže teďka konečně mají tady další argument o tom, že tohle vůbec není srovnatelný s nějakým dřívějším očkováním a že prostě tohle to je habaďůra a jenom opravdu biznis. Dokonce, honem rychle řeknu, dokonce Franta Ringo Čech normálně v nějakém programu byl tam s Jandákem, oba dva třikrát očkovaný, chápeš to? Já myslím, že inteligentní ten člověk není. Nechal se třikrát očkovat a říká panu doktorovi, prosím vás, mě už to totiž, teďka to po té třetí vakcíně, mě už to začíná zavánět biznisem. Tak to jsem si teda řekla sama pro sebe, říkám si, Franto, jak seš starý, tak seš blbej. To přece není normální, takže doufám, že tyhle lidi, když bude zase muset jít za půl roku na další čtvrtou, pátou, šestou, tak mu to konečně dojde i tomu Frantovi přiblblýmu. A že teda si řekne, aha, tak to mě teda pěkně doběhli. No protože to je, opravdu je doběhli, neskutečně, já nevím, jestli strach to byl, proč se nechali očkovat, nebo proč se ty lidi nechávají vůbec, jako já samozřejmě já toho chápu málo, ale opravdu je to tak absurdní, to je tak absurdní divadlo, kdyby ti to někdo vyprávil před 7 lety, že se něco takového stane, že celý svět se absolutně zblázní, Bill Gates tady bude za guru, přitom nemá vůbec o vakcinách ani tušení, když on je ukrad ještě si ten Windows ukrad. Prostě to jsou zloději, ten Fauci, to je podvodník, ten vůbec nerozumí, a že to jsou lidi, kteří nám tady, a teda u nás Primula a ten Vojtěch a tyhle ty lidi rozhodují o našem zdraví, přitom nemají žádný takovýhle vzdělání pořádně, nemají vůbec etiku žádnou, empatii žádnou, nic, horor, hrůza. Tak takováhle hrůza, toto ani bys Zdeněčku při dobrý vůli nemohl vymyslet, že tohle to zasáhne absolutně celý svět a nebude kam utíct. Ne, ale já jsem už od roku 2016 minimálně počítal s nějakou takovouhle katastrofou globální, že přijde. Teď nemám na mysli katastrofu jako pandemii, ale katastrofu v tom smyslu, že ti globalisté prostě vymyslí opravdu něco drtivýho. Jo? A je vidět, že bohužel že se jim to povedlo. A ještě na tom vydělají. Samozřejmě. A my to zaplatíme. My jim to zaplatíme a oni na tom vydělají a ještě nás zlikvidujou. My vlastně sami investujeme do své vlastní likvidace. Tak. No to je neskutečná sranda. Absurdní. A vem si, že tady oni říkají těm vakcínám, že je to očkování. Ale přitom to nemá s očkováním už v dnešní době vůbec nic společného, protože očkování je přeci látka nebo injekce, kterou dostaneš a která tě dlouhodobě chrání, minimálně po dobu 10 let, ale tohleto se má v uvozovkách píchat každýho půl roku a k tomu se hned dostaneme, nedej bože, každý 3 měsíce. To potom není očkování,
ale to je potom, řekněme, nějaká profilaxe. To jsou pokusy. A v anglickém parlamentu jsem slyšela, že tam opravdu jeden člověk říkal, z 6 měsíců dáme to na 3. Normálně oni o tom opravdu... K tomu se chci dostat právě teďkon, protože... dopovídej to, Jani, a já... To je všechno. To vlastně, já jsem slyšela v anglickém parlamentu, nevím, kdo to byl, to je jedno, a říkal, no, bla, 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 a máme plán, že z 6... to prostě zkrátíme na 3 měsíce. Hmm. Nebudem se s tím vůbec párat. Hmm. Takže já se k tomu dostanu, protože tohle taky člověk neví, jestli má brečet, a nebo jestli se má smát. Německá vakcinační komise STIKO, my se o ní bavíme velice často ve zprávách, tak ta doporučuje ty takzvané posilovací dávky kvůli omikronu, minimálně po 3 na místo po 6 měsících, to píše německý deník Die Welt. No vidíš, A pozor, místo, aby řekli, kupte si ananas, broskve, mandarinky a sněste toho po kilech, dělejte si nějakou profilaxi, nekuste, nechlastejte, jeste zdravě. Ne, oni potřebují to do těch lidí dostat. Ale poslouchej mě, teď přijde to nejlepší. Jasný. V tom Perexu, pro posluchače to upřesním, to je takový ten tučný text hned pod nadpisem, se přímo píše, posilovací očkování platí jako nejdůležitější nástroj proti omikron variantě, přestože ani oni neposkytují 100% ochranu před nakažením. To znamená, že jsou opět úplně k ničemu. Tak, já jsem se rozjel, takže jsem to radši, nechal dopovědět. Ale to je úplně opravdu vtipný. Oni si myslí, že jsme fakt úplně blbí. Oni si to opravdu o nás myslejí. To je hrozný, to je tragédie, že jsme to nechali my jako lidstvo takhle dojít, že si ty naše elity o nás opravdu myslejí, že jsme debilní ovce. To je v prčicích. A to je na tom vlastně nejvíc tragédie. Že kdyby věděli, že my nejsme tak debilní, tak by s tím ani nezačali. Ale oni s tím začali, protože si říkali, oni mají, já totiž si myslím a vím skoro určitě, že oni dělají různý sociální průzkumy. A že tohleto, jak fungovat na lidi, oni to vědí, to už je za Hitlera známý, prostě nejdřív strach. Přesně tak, jako udělali s vietnamskou válkou. Strach z komunismu. Irák, zbraně, atomové zbraně, taky strach z atomových zbraní. Vždycky tam vlítnou. A teďka taky, tak když to chceme globálně, tak to uděláme veliký, dobře, bude to nemoc, budou lidi mít strach z toho, že se nakazejí. Hurá, hurá, máme to vymyšlený, uděláme vir a na to budeme prodávat roušky a ještě k tomu cukrovou vatu a pak nakonec jim dáme vakcínu a budeme být vyděláno a bude prča. Breť, oni z toho mají srandu. No, oni z toho mají srandu, ale on ten článek pokračuje dál, protože teď se dostaneme k meritu věci. Šéf BioNTechu a EMA podporují velmi rychlé posilovací dávky očkování. EMA, jenom upřesním, je Evropská agentura léčiv nebo pro léčiva. A jak v jednom pořadu na Svobodném rádiu řekla Soňa Peková,
tak pokud si někdo pod touto agenturou představuje nějaký velký aparát nebo nějaký velký středisko, tak vůbec ne. Je to jenom jedna kancelář, kde sedí pár úředníků, kteří vůbec nemají ze zdravotnictvím nic společného. Ti pouze přijímají lobbysty, farmalobby a politiky a odkývají to, co po nich v podstatě chtějí. Takže toto je EMA. Business. Je to samozřejmě. Je to samozřejmě business, ale pozor. Takže tento evropský úřad pro léčiva EMA se tedy vyjádřil v tom smyslu, že ty posilovací dávky mohou být lidem aplikovány již po 3 měsících. A také zakladatel BioNTechu Ugur Sahin se kvůli Omikronu vyjádřil pozitivně pro toto třetí očkování v rozsahu v tom časovém rozsahu 3 měsíců. A co je největší sranda, tedy ironicky řečeno, tak v Berlíně tady ta socialisticko-komunistická nová vláda rozhodla o tom, že skutečně ten odstup mezi těmi vakcínami nebo mezi tím vakcinováním může v Berlíně probíhat právě po 3 měsících. Je to něco šíleného, protože já si nedokážu představit, že bych každý 3 měsíce si nechal něco do sebe píchat. No. To prostě absolutně nepřipadá. Za život. Ale teď to je šílený. Mě spíš teďka zajímá, jak mohou ti lidé, co tohle organizují, v noci spát. Můžou. Můžou, protože to jsou lidé, kteří, když se na to podíváš, to jsou lidé, kteří žijou naprosto mimo realitu. Mimo reálnej život člověka. Jak žijou politici? Ti se mezi obyčejnýma lidma téměř vůbec nepohybují. Ti mají to tunelový politický vidění a ti prostě vůbec nevědí, jak ty věci fungují pro obyčejného člověka venku. Tihleti multimilionáři, multimiliardáři, ti, co na tom vydělávají, to jsou lidi, kteří se honějí za prachama. Ty zase mají tunelový vidění jenom v tom, jak jim narůstají ty jejich bankovní konta, jak jim stoupají nebo klesají akcie na burze a podobně. To jsou lidi, kteří vůbec nemají ani ponětí. Tihle lidé se totiž to už naprosto vymkli jakýkoliv politický, ale i justiční kontrole. No, to jsou lidé, kteří žijou v úplně jiným, jak se říká lidově řečeno, světě. Jim je to úplně jedno. Jim je úplně jedno, jestli lidi zemřou tady na to nebo tady na to. Minulej týden jsem měl ve zprávách zprávu o tom, že Evropská komise vydala novou takzvanou pandemickou zprávu, kde přiznává, že u milionů lidí v Evropské unii, u milionů lidí se kvůli, oni teda říkají kvůli pandemii, kvůli covidu, nebo kvůli koronaviru, jo, se nepodařilo diagnostikovat včas rakovinu a pro ty lidi to bude fatální a budou i následky smrti. Milion lidí s rakovinou tady byl odstavený na druhou kolej jenom kvůli covidu, který má úmrtnost, smrtnost a já nevím co, 0,0,0. 0,3, nic. Jo? Ale v tom případě musím říct, zase vzpomenout Janečka, toho multimilionáře, který je miliardáře, který je pravděpodobně jediný tady v České republice,
který má koule a řekl teda v tom svým slavíku, který si koupil, že abychom teda aspoň ty děti ušetřili. A já si toho opravdu moc cením, a protože on by nemusel. Protože on si docela jako má peníze, tak mohl, ale nemusel se zastat lidí a dětí. Rozumíš, jo? Takže to jako musím říct, tomu musím připsat k dobru, já ho nemusel, já ho tento jako neznala pořádně, ale v tomhle tom teda jako velký frajer teda. Víš, viděl jsi ho, ne? Jo, viděl jsem to video. Janečka. Já ho teda jako takhle jako neznám, ale tohle video jsem viděl a zaregistroval. No. A on potom samozřejmě ho provlekli, byl všude možně a on to tam pořád opakuje, že není jako antivaxér to vůbec, ale že prostě dětem a tak dál a tak dál. A protože gottseidank se našel někdo z této garnitury, z tohohle levelu, nejenom my tady anarchisti, který to taky teda řekl a poslal to do éteru signál, že prostě ne, a doufám, že to spoustě lidí otevře oči a že teda pomalu se to dobabrá k tomu, že teda aspoň ty děti nechají na pokoji. Já nechápu rodiče, který to nechají do toho dítěte píchnout, ale dobře to je. To je propaganda, je to propaganda hrůzostrašná. Je. A co mě teda jako úplně zarazilo, tak na jednu stranu média šíří zprávu, a to jak v Česku, tak i v Německu, že počty infikovaných klesají. Já to úplně nesnáším, tenhle ten výraz počty infikovaných, jo? Protože to je číslo, který vůbec nevypovídá vůbec o ničem, ale dobře. Když to teda uvádějí, tak to uvedeme taky, takže klesají, ale na druhou stranu Scholz, jo, německý kancléř, včera v televizi právě prohlásil, že čeká nás strašná, drtivá ta omikronová vlna, my před ní nemůžeme zavřít oči. Prostě no, to je ten strach. To je ten strach, který oni musí prostě vytvořit. Kdyby se to nemenovalo omikron, tak se to bude jmenovat mikrofon a prostě budou hulit do lidí, zase budou tady rakve, budou mrtvoly padat. To je ten strach, který oni potřebují mezi ty lidi dostat, aby prodali tu svoji vakcínu, ale já doufám, že jim na to lidi nebudou skákat. Proto říkám, teďka o Vánocích, lidi, prosím vás, vypněte to. Oni lžou od rána do večera. Omikron není, nic není, zapomeňte na to, je to blbost a hlavně oni nás chtějí zabránit, abychom se stýkali. A opravdu se to i děje, že prostě třeba prarodiče řeknou dětem, ne, nejezděte k nám, vy nás nakazíte, no a obráceně prostě rodiny jsou celý rozšachovaný, je to brutální, takže to si nenechte si to udělat, abyste se přestali navštěvovat, objímat a tak dál, protože dříve se přece mluvilo normálně o promoření. Najednou promoření ne a najednou je to vakcína, kterou prostě oni musí prodat a když to uznal už i Ringo Čech, že tady jde o biznis, tak tomu věřte, jde tady o biznis. A bavte se, vypněte ta rádia, vypněte televizi, občas koukněte na tu Popelku, ta má brzo jít potom, 15:15. Doufám, že ta s Libuškou Šafránkovou, ne to, co teď natočili Norové, nebo jaký tyhle ty... Ne, to myslím Evičku Hruškovou, jo, sestru. A Evičku ještě tuhle tu první, no. No, tuhle tu černou, no, s čískou. Hele, bacha na slova, jo, bacha na slova. No, ne, takže prostě opravdu si ty svátky musí... Člověk je svého štěstí strůjcem a teď opravdu tady jde, protože jde o naše nervy, takže prostě nepouštět si to nakažený, kolik mrtvejch, támhle to a prostě to vypustit z hlavy na tyhle ty dny, protože ty horší dny ještě přijdou a takže se tomu prostě nějak vyhnout. Já se teda každopádně snažím. Občas na Facebooku si něco dovím, rádio neposlouchám, televizi nemám. Takže, tak. Protože ten strach oni do nás chtějí dostat a člověk, když na to zůstane sám člověk, když nemá s kým o tom popovídat, jo, tak opravdu si řekne, jsem já blázen, najednou si připadá člověk trošku jako psychoticky, pod nějakýma drogama a přitom ne, nic, je klídek, žádný omikron není.
I kdyby byl, tak prostě to je jedno. To je jako když byla chřipka, tak jednou byla taková, po druhý taková, maková. Jo, vždycky něco bylo, je a bude toho. My se toho nezbavíme. Ne. Tady oni si myslí, že jim budu věřit, že se toho máme zbavit. Nezbavíme. Občas na to prostě někdo, nějaký tlusťoch nebo nějaký staroch zemře. No a that's it. Takže, a když se nebudou lidi léčit včas, tak taky na to zemře. Proto je důležitý, lidi, vy tam, co tam posloucháte, jakmile by to na vás mělo vlíst, okamžitě ten ivermektin, okamžitě acilpirin a Klára, Klárka, jak ona se jmenovala, Klára, ty pamatuješ na ní, chodila s námi taky na demonstrace. Co? Firstová? Jo, ano, Klára Firstová, obraťte se na Kláru Firstovou, ta přesně ví, co dělat. Ta se tím zabývá, s tou si vždycky povídám asi o tak hodinu, párkrát jsme to probírali, říkala, Jano, není problém, je to takhle a takhle, vemeš si tohle a tohle a není to problém. Takže Klára Firstová to vidí všechno velice pozitivně, ta mě nalívá pozitivní silou. Takže Klára Firstová, když tak... se tam na ní obraťte, ona vám poradí, co dělat, kdyby náhodou. Tak, výborně. Jani, my máme 5 minut do konce, tak já tady bych lidem rád pustil jednu písničku od tebe. Tak já ti poděkuju za tvůj dnešní vstup a příští týden si budeme povídat ve středu na místo zpráv o něčem příjemnějším, ať lidem zvedneme trošičku náladu. Přesně tak. Tak vám všem přeju krásné dny a jak říkám, neposlouchejte ty zprávy z toho, z těch médií. Takže lžou. Výborně. Takže teď si pustíme písničku a já se, Jani, s tebou budu těšit příští týden opět naslyšenou. Naslyšenou.